Tuto epizodu Koulího podcastu sponzoruje Koulonial. Teď už musíš něco říct, já jsem si to dál nepromyslel. Já jsem myslela, že tam dáš nějaký claim. Koulonial, všechno, co chcete mít pod stromečkem. Koulonial, všechno, co má koule. Koulonial, e-shop s nejlepšími proteiny na trhu. Koulonial. Koulonial. Mimochodem máme nový skvělý proteiny. Jeden se jmenuje Karašít. A víš, co v něm je? Karamel a arašít. Arašít je v karamelu. Krásně. A druhý se jmenuje kokoláda. To bude kokos a čokoláda. Výborně. A víš, kde to je? Je to na Koulonialu. Koulonial. Koulonial.cz. Koulonial. To už zní jak nějaká reklama na spodní prádlo. Koulonial. Teď už to zní fakt jenom divně. Ne, teď se na to musíte podívat, když jsme to tady zabili takovýho času. Koulonial. Ještě jednou. Ne. Už ne? Tak už ne. Už se stačí. Dobře. Nebyli první, za to nebudou ani nejlepší. Zvou si lidi a ptají se jich na věci. Radar a Lucie. Koulí podcast. Ahojte, posloucháte Koulí podcast. S váma je Lucie a Radar. Ahoj. A dnešní host je lovec a sběratel, nebo sběrač kyberhrozeb Jindřich Karásek. Ahoj, Jindro. Ahoj, děkuju za pozvání. My děkujeme, že jsi na nás udělal čas. Ty chceš ještě něco říct? Chtěla jsem ještě říct, o čem se tady dneska budeme bavit, protože těch témat je hodně, takže bych udělala takový veřejný závazek. Ty nám vždycky dobře fungují. Právě, no, aby jsme se na to za první nevystrali a za druhý, abyste věděli, co vás v tomhle podcastu bude čekat. Budeme se bavit o hackerech, budeme se bavit o darknetu, o hrozbách, o tom, jak se zabezpečit sami sebe, aby vás někdo třeba neokrát nebo jinak neošulil. A třeba nám tady Jindra taky řekne, co se to tady přinesl za udělátka. Pravda, vy jste v nevýhodě, co nemáte video, že to nevidíte, ale já bych vám to popsala, vypadá to jako spousta flešek, jako lajcky, ale k tomu se jistě ještě dostaneme, ale teď bych dala teda prostor Radarovi na jeho obligátní dotaz. Taky jsou tady nějaké věci zabalené v relaxační folii. To je bublinková folie nabarvená na červenou. To je pravda. Má to nějaký souvis, Jindro? Ne, to je jenom, abych sem to nerozflákal, protože je toho hodně. No pro posluchače je to jako, když jsem přines vycházkové hole asi takhle dlouhé. Výborně. Takže toho asi moc neuvidíte, ale je to teda v podstatě většina v sortimentu firmy Hack 5, která se specializuje na to, že vyrábí různý hardwareové pomůcky pro penetrační testování. To zní jako něco z prostýho. Což je... To jako title of your sex tape. No, skoro. Taky se tím nechlubím na veřejnosti moc. Tak to je, no, tenhle podcast skoro nikdo neposlouchá, takže to nikdo neuslyší. To půjde jenom na americký internet. Jo, to půjde, ano. Dobře. Nicméně, než se dostaneme tady k těm penetračním pomůckám, tak já, protože jsme fitnessový podcast, no, dobře, fitnessový v úvozovkách. No, podcast. No, jsme. Tak my tady každému hostovi od dílu 1 pokládáme obligátní otázku, tak ji položíme i tobě. A to, co ty a tělák? Chodil jsi na něj, nechodil jsi na něj, byl jsi spíš takový ten, co byl kapitán týmu, nebo takový ten, co si ho vybíral jako posledního? Máš nějaký traumátko z těláku, nebo naopak tě to třeba nějakým záhadným způsobem bavilo? Jak to má být dlouhý? Hele, klidně mluv. Jo. No, já a tělák. Za mě ještě nešlo moc nechodit. Tam prostě byl tělák, tak jste šli na tělák. A mě neměli tělocvikáři hrozně v lásce, protože já jsem strašná lembra na všechno, kde je míč. Mm-hmm. Já prostě nejsem schopný to skoordinovat, netrefím se, schovávám se před tím za bránu. Jediná výjimka byla vybíjená, to mi šlo. Takže jsem byl takovej ten, co vždycky na někoho zbyl. A v podstatě asi jediný, komu snad hrozila čtyřka z těláku, jestli se dobře pamatuju. Ale vždycky jsem to zachránil gymnastikou, protože mi šlo jako hrazda, kruhy, takový ty blbiny, jako mm-hmm. kde je důležitý být pružnej nebo mrštnej, tak špech otyči, že jo, klasika. Čekaj, hrozila ti čtyřka nebo jsi dostal čtyřku? Nikdy ne, protože naštěstí vždycky jsem stihl tu gymnastiku. Tak já tě jenom uklidním, tady moje kolegyně, co sedí vedle mě, Lucie, tak ta dělala reparát z těláku, takže jsou i horší případy. To nebylo reparát, měla jsem neklásko a potřebovala jsem klásko. Takhle. Ale... A co jsi dostala za známku nakonec? Na čtyřku. No tak. Tak gratuluju. Děkuju. Měli. Dobře, no... Já si vždycky jako hackera nebo lovce hackerů nebo prostě takhle jako sofistikovanýho člověka přes počítače představuju jako někde osvětlenýho září monitorů někde ve sklepě s krabicema od pic a s plechovkama od energy drinků.
Ale ty na svůj Facebook dáváš dost často, dokonce to máš i v úvodce, tam dáváš fotky z hor, tak jsem se tak jako dovdíbil, nebo možná je to jako kouřová clona, ale přijde mi, že máš docela rád hory. Ale strašně, já kdybych mohl, tak v podstatě budu žít v nějakém baráku hluboko v Jizerkách a budu potřebovat, aby tam vedl optický kabel s internetem, abych mohl pracovat. Takže to takový protimluv, ale kdykoliv můžu, tak vypadnu do hor a nedělám žádný extrém, jako že bych chtěl ski alpy nebo nějaký jako lezení s výbavou. Prostě jenom rád chodím v lesích, nejlíp tam, kde není moc lidí. Ona je to taková rovnováha k té práci, protože tam střebám strašně moc informací najednou a z toho se člověku vaří mozek, takže je potřeba to nějak jako kompenzovat nějakou smyslovou deprivací nebo něčím, že potřebuju pak ticho, klid, tmu. Tak to nevím, jestli v těch Jizerkách zrovna úplně je, tam jsou takový, a což je zrovna ty Jizerky takový specifický, což někde to ze severu? Nejsem, ale tam to mám asi v Čechách nejradši a znám tam pár údolí, kde je opravdu klid, dokonce když je ta běžková sezóna, kdy tam člověk nesmí pomalu ani přijet. Tak to radši neříkej, aby náhodou tam nezačali chodit. Neřeknu, chodit a když mám ty fotky odtamtať, tak to popisuju jako, že to je někde úplně jinde a pak se mě ptáš, jestli jsem náhodou nebyl v Kanadě. Ano. Hele, chodíš sám? Jakože úplně si děláš takovou jako smyslovou deprivaci sám se svojí hlavou nebo taky v nějaké partě? Taky. Buď jako s kámošema nebo sám, to záleží, jak to zrovna vyjde, ale jako fakt je, že občas potřebuji být vysloveně sám, protože toho je hodně. Nebo třeba teď nedávno jsem byl na takový konferenci, kde jsem pomáhal s nějakým jako obsekem, to je takový to Operation Security, jak se nedat hacknout v podstatě, takový skupině disidentů z nedemokratických zemí. A to bylo asi nejtěžší, co jsem kdy dělal, protože to byli lidi, který jejich vlastní vláda jako označila za špiony a teroristy a třeba je chtějí jako zavřít, uníst, nebo byly tam spousty znásilněných ženských a teď oni ti to říkají u toho vína, jako by se nechumelilo a jako co já pak s tím v té hlavě mám dělat. Tak to jsem pak potřeboval vychodit, tak to jsem si dal pár hodin několik koleček kolem hotelu, protože jinak bych se asi stvoknul už. Tak mám pro to takovou možná špatnou zprávu, tady se o té práce moc neodpočineš, protože tím to končí okénko, co dělá Jindra ve volném čase. A mě ještě, no dobře, no. Tak si pak řekneme, protáčím. Máme tady obrovskou agendu prostě, o horách se kluci můžete pobavit později. Dobře. Ale prosím tě, mě by hlavně zajímalo, ty teda pomáháš chytat hackery, je to tak? Jakoby, dá se to tak říct laicky. Jako jo, ale to je takový můj marketing. Já se hrabu v datech. Jo. Já jsem přesně takový ten týpek, ale dokonce mám i mikinu s kapucou. Výborně. Kde jako můžu být úplně to. Aha. Ale říká takový to I'm in. Jasně. A no tak prostě takhle. Spíš to vypadá tak, že se koukám do různých databází, kde jsou nějaký incidenty, koreluju data, píšu si nějaký skripty, který něco hledají a tohle mi najde třeba nějakou osobu nebo nějaký útok, nebo to odhalí nějaký škodlivý kód. A tomu říkám, že lovím hackery. Ale asi se blbě vyjadřuju, protože se mě lidi dost často ptají, jestli jako fakt fyzicky i někam přijedu a se na mě podívejte. A kdybych lovil hackery, tak by jim muselo být tak 12. Takže chytáš ve virtuálním prostoru. Přesně. Tak ale ty fyzicky ani nemůžeš, ne? Jakože ty, když odhalíš nějakou kyberhrozbu, tak to musíš předat nějakým orgánům. Vlastně komu se to předá? No, my máme. Záleží jak čemu. Na něco je NÚKIP, na něco jsou nějaký rozvědky, na něco je policie, na něco jsou nějaký zahraniční agentury a záleží prostě, co to je a v jakém kontextu jsem to našel. Protože třeba některé informace, které dostanu v rámci svojí práce, tak podléhají takzvanému traffic light protokolu, to znamená, že to sdílení je vázané jenom na tu skupinu lidí, kteří s tou informací už nakládají. Nebo se tomu taky říká hezky česky need to know basis. A to znamená, že nemůžu tohle říkat někomu jinému, včetně našich třeba složek nebo policajtů. Takže když dejme tomu, dostanu nějakou podezřelou IP adresu od nějakých kolegů nebo známých z Ameriky a něco k ní najdu, tak já si tohle tak jako můžu tak nakreslit, tak možná znáte z mýho Facebooku takový ty grafy, ale jinak ty opravdový data, ty prostě jsou buď moje nebo jejich, protože my to spolu sdílíme, ale nemůžu to říkat nikomu nikde jinde. To musí hleda pak oni, protože mají zas na to svůj proces, jak komunikovat mezi sebou. Ale ty jsi teda na té jakože světlý straně, je to tak? Jsi ten hodnej. Takhle to aspoň tvrdí. Já jsem výzkumník, já nejsem ani zlej, ani hodnej. Ty jsi neutrální. Já tu práci úplně miluju, abych řekl pravdu, protože já vlastně můžu legálně vyrábět viry.
To je, nebo malware, nebo tady tyhle ty hračky v některých zemích by mě za to zavřeli, ale já mám prostě skvělý důvod legální to mít, protože to je prostě moje práce a to je úplně senzační. Hmm. To mě fakt baví. A nenapadlo tě teda, že by si šel rovnou full on jako na tu temnou stránku? Není to jako výdělečnější třeba? Podstatně, ale já si rád užívám to, že můžu normálně chodit v lese, normálně se bavit s kamarádama, mít nějaký sociální život a nemusím řešit, kdy mě kde za co zavřou, kde jsem třeba někde se zapomněl odhlásit nebo tak něco. Protože to přesně takový ty provary, co se stávají těm hackerům, tak za to je pak chytě a to je to, co já právě hledám. Uh-huh. A pak se jim za to směju, že? A jsou to teda takovýhle nějaký, že prostě přesně zapomeneš někde něco, nevím. Já si to vlastně nemůžu moc představit, ale je to teda, že uděláš nějakou jako to typický, že uděláš nějakou školáckou chybu a na tom tě pak jako čapnou, jo? Nebo co je, to je jako nejčastější ten... Přesně. Třeba zbavili jsme se o Sáře Polák a to v rámci té její aktivity těch resistance mi přistálo pár nějakých, říká se tomu IOC Indicator of Compromise a to je třeba s nějaká IP adresa nebo odkaz nebo teď mě nic jiného nenapadá, ještě nějaký soubor by to mohl být třeba. A k tomu se nějakým způsobem, kterýmu se říká Cyber Threat Intelligence nebo Cyber Threat Hunting, česky to bohužel neumím, tak k tomu se jako já dohledávám další data. A během těch začátků útoku Ruska na Ukrajinu, část ruských hackerů jakoby v uvozovkách trestala třeba nějaký belgický banky za to, že Ukrajincům půjčili prachy. Mm-hmm. A trestala je tím způsobem, že napadala jejich klienty a vytvářeli různý phishingové stránky nebo se snažili přes nějaký SMSky je navést na to, aby někam klikli a chtěli jim ukrást prachy. Mm-hmm. A jednu z takových věcí, z takových IP adres třeba já jsem si našel, která tohle to hostovala a tím se dostávám k té školácké chybě, dlouze ale přece. Ten hacker, který to obsluhoval, tak se nemaskoval, když chodil na ten server zadávat nějaký příkazy nebo sbírat ty ukradené informace. A protože se nemaskoval, tak bylo možné právě zjistit fyzicky, kde byl. A protože byl v jurisdikci nějakých dalších institucí, které si mohly třeba sebrat záznamy z kamer a tak, tak je prostě dostali. Hmm. To bych skoro jako... Kdybych byl hacker, tak asi první, co bych udělal, je, že bych se maskoval. Ale možná se to představuju jako hurvínek válku. Ne, to maskování, to jsem myslel třeba použít Tor, nebo nějaký proxy, nebo nějakou VPNku. Vůbec nevím, co říkáš teďka. Tak ale počkej, VPNku. VPNku, jo. To používají prostě, to používá každý, aby měl americký content Netflixu a aby v Arábii mohli koukat na porno, ne? Tak... To se dělo, no takhle, s VPNku ano, jsem se setkala, když ještě v Čechách nebyl Netflix a chtěl si mít Netflix. tak to bylo možný. A nebo lidi v Číně to používají možná, ne? Pro komunikaci. Ale jinak teda já tě možná budu občas zastavovat, protože ty občas utrusíš nějaký slovíčko, který my samozřejmě známe. My přesně víme, o čem mluvíš. Ale hlavně já. Ale třeba někdo do nás poslouchá, by nemusel. Jo? Tak jenom, aby jsme neodradili třeba někoho, kdo absolutně netuší, co je proxy například. Jsem se tak náhodně zvolila. Jo, teď to skoro vypadá, že taky nevím, co je proxy. Já to spíš neumím vysvětlit jako nějak jednoduše. To je takový v kontextu, v jakém já jsem to slovo použil, myslím proxy server a to znamená, že když se chci připojit někam v internetu, tak se tam nejdřív připojím tady na ten server a z něj teprve jdu někam dál, takže pro zbytek internetu to vypadá jako, že se připojuju tady z toho místa. To je v podstatě, to funguje dost podobně jako VPNka, akorát, že to má nějaký další výhody ještě. Mm. Uh-huh. Bych možná pro Luci, teda pro posluchače začal tím, že bych vysvětlil, jak funguje internet. Ne? To jsou taky ty malý trpaslíci, jak přenášejí. Jo, oni nosí ty kyblíčky s těma papírkama, na kterých jsou ty jedničky nuly. To je můj trpaslíkový operátor, to je můj oblíbený příměr. No, tím jde vysvětlit všechno, včetně proxy serveru. Včetně foťáku. Nepočkej, to už zase. Nepouštíme se do dalších nadstavbových témat. Hele, Jindro, nestalo se, ty jsi teda říkal, dobře, že jsi teda neutrální, že chceš radši mít takový ten klid, než hrozbu, že tě někdo zavře nebo zabije, kdyby se byl na té temné straně. Ale nedostalo jsi třeba laso jako od někud takhle, aby se šel pro někoho hackovat věci? Ty to nemůžeš říct. Dobře, ale tak jeden pohled jako vydá za 1000 slov. Ne, jako... Párkrát jsem dostal takovou tu nabídku, která se neodmítá za hrozný prachy a na to jsem se vykašlal. A ještě jsem to nabonzoval, kdybych zmizel, tak aby bylo jasný, že se to stalo z nějakého důvodu, protože jsem měl trochu strach. Aha. Protože občas chodí třeba nabídky z Kataru nebo z takových těch divných zemí, kde
mají hodně aktivní rozvědky, která právě chytá jako třeba své disidenty nebo špehuje hodně na ostatní země. Ale to jako není nic, co bych... Prachy by byly asi skvělý. V podstatě bych tam měl někde nějaký barák se svojí malou armádou, a která by mě doprovázela do práce i z práce, ale už bych se o tam tady v životě nevrátil. Mm. To není nic lákavýho. A můžeš říct konkrétně, o co šlo, nebo radši ne? Mně vypadlo to jméno, ale oni jsou docela známí, že oni se snaží občas takhle zlanařit bezpečáky prostě všude možně ze světa. Jakmile je člověk trochu známější, tak mu přijde jako nabídka od nějaký firmy, která když potom jdeš jako víc do detailu, tak se ukáže, že je to taková agentura, která je v Kataru. Mm-hmm. A ty právě sbírají jako tyhle ty informatiky a chtějí je stáhnout k sobě, aby tam pro ně dělali různé operace. Hele, a jde vůbec ta nabídka teda odmítnout? Jako nehrozí ti z toho nějaký mrzení? Já tak zas nejsme ve filmu, že jo, to no, naštěstí. Tak já samozřejmě si tohle všechno představuji jako ve filmu, takže to tak není. No, ne, to ne, pokud já nevím na ně něco, co by je ohrozilo, tak je to v pohodě. Tak jsem prostě jenom týpek, který mu napsali a takových jsou jako možná 100 000, dejme tomu třeba i miliony. A když bych třeba si s nima něco začal a pak chtěl jít pryč, tak už jsem pro ně nepohodlný a je levnější mě prostě sundat, než řešit, jestli budu nebo nebudu mluvit. Mm-hmm. Takže toho se fakt bojím. No, jako já asi vím, co řekneš, jo, ale právě si myslím, že asi drtivá většina lidí, včetně třeba Lucie, tak jako by tady o té tematice asi si to představují právě na bázi různých filmů. Tak jak moc jsou ty filmy jako mimo? Když se koukáš nějaký film tady z toho prostředí, tak se mláčíš spíš do hlavy, nebo si to užiješ? Jestli na to vůbec koukáš teda? Mně se hrozně líbil Mr. Robot, než začal mít psychický problémy, protože ten jeho začátek, jak jestli to znáte, on tam dělá v tom Allsafe, že jo, to je nějaká poskytovatel služeb pro tu větší korporaci, tak tam v něčem takovým já jsem vlastně začínal taky, když jsem začínal v bezpečnosti, takže takový to, že jsme se mohli totálně s ním stotožnit, tak to jsme jeli všichni ten seriál a on byl technicky hrozně přesný, měl tam tyhle ty hračky taky, používal je tak, jak se má a to se mi líbilo, ale to je asi jako jediná výjimka. Okay. A ještě občas v posledních Bondovkách něco s tím hackingem bylo, co jsem si říkal, tyjo, to je jak ze života, ale ne zas moc, jo. Není to, že bych někde vypínal nějaký stanice metra nebo tak. Okay. Já si pamatuju, to bylo v něčem, v nějakém filmu z 90, kde komunikovali pomocí takových těch, ty to budeš pamatovat, že jsi podobný ročník jak my, jak byla taková ta Nokia, co si mohl vyklopit a měl si tam ten horizontální displej a klávesnici, že to vypadalo jak malinkatý laptop. A tam komunikovali, to jsou normálně kolujou screenshoty po internetu, že to bylo prostředí má Excelu. A že to vypadalo jak nějaký instant messaging, ale bylo to jako Excel. No nic, tak to je taková vsuvka. Počkej, to bylo ale v tom, já vím, co myslíš. To je taky fun fact, jo. Dilema Nelly a Kelly, to byla písnička, který jste nemohli uniknout. Pokud jste podobný ročník jako my. To znáš, ne? Nelly a Kelly Dilema, taková úplně strašně přesnazená blbost. A tam šlo o to, že ta holka prostě tam nějak ve vukně a ten týpek jí nepíše a ona, když si právě kontroluje ty zprávy, tak vykloupí tady ten telefon a má tam Excel. A na to jsou právě memíčka, jakože pamatujete ty doby, kdy Kelly prostě se psala. Tak to bylo tohle, to nebylo ve filmu. To nebylo ve filmu, to bylo v tomhle videoklipu. Dobře. No a já teďka nechápu, jestli to byl teda real shit, anebo jestli fakt jako to tam dali jen tak jako ze srandy, aby to vypadalo jako nějaký. To se asi, nekoukej na mě s touhle otázkou, ale asi počítám, že Excel není úplně to, co používáš, když potřebuješ něco hacknout. A možná se pletu. Ale Excel je strašně důležitý. Nevěřili byste, ale Excel stál na počátcích mojí IT kariéry a hodně dlouho to byl totální jako nástroj, se kterým jsem dokázal v podstatě i jednou. Tak to řekni. Jednou jsem s tím, já to řeknu nejdřív ve svém žargonu a pak co to znamená. Dobře. Jsem s tím vydampoval Active Directory. Počkej, tak řekni to ve svém žargonu a schválně si uhodnem, to už bylo ono. Jo. Schválně si uhodne, že jsem řekl žargon. Ale počkej, bavíme se o Excelu, takže se sluší pozdravit Martina Kříbalu. Ahoj. Náš kolega z Hradce. Takže Jindro, ty jsi vydal povel Active, co? Dobrý. Ne, to je taková, Active Directory je ve firmách taková databáze jejich, tomu říkají asety, já nevím, jak to říct česky, prostě všechny systémy, ale i lidi, jejich uživatelský účty a jejich oprávnění tam jsou. A když třeba teď hackři, hlavně ty, co dělají ransomwareový útoky, tak
potom vysvětlím. Dělali si poznámky. Tak ty jdou hlavně potom, aby se dostali k té Active Directory databázi, protože pak mají přehled těch uživatelů a jaký mají oprávnění a vědí, na koho líp útočit, takže útočí přesněji a tím je menší riziko odhalení. Uh-huh. A tohle já jsem v podstatě dostal do tabulky v Excelu na pár kliknutí tehdy. Tady si to ještě šlo. Vypněte ve finu. Ale to už je dávno. Ransomware je, když někdo chce po tobě peníze, tak ti zašifruje data na disku a řekne ti, že ti je vrátí, že ti dá klíč na dešifrování, když mu zaplatíš. Mm-hmm. Někdy ti je fakt vrátí, někdy ne. Někdy ti třeba ten klíč dá, ale to blbě napsaný, takže se to v půlce sekne a zničí ti to ty data ještě víc, to záleží. A děje se to spíš na nějaký osobní báze, nebo je to třeba nějaká velká databáze nemocnic nebo něco takového, kde jakože ten konkrétní příklad myslím. Jakože asi nemám ve svém okolí nikoho, komu by ukradli, nebo to jako vzali data. Ne, jasně, to se dělá na velké firmy nebo na nemocnice, typicky na instituce, který si nesmí dovolit přijít o svoje data. Mhm. Protože tam je velká šance, že zaplatí vždycky. Mě velmi osobně bolí, že se to stalo ředitelství silnic a dálnic před nějakým časem a že, jestli se dobře pamatuju, tak obnovovali jako v podstatě z papírových záloh. Mm. Že byli úplně v hajzlu. Jak je to dlouho, co se to stalo? Půl roku, jestli nekecám, nevím. Mm. Já jsem o tom měl nějakou malou prezentaci na začátku léta, ale už tehdy to možná bylo třeba měsíc, dva, tři starý. Mhm. No a takováhle velká firma má teda někoho, jako Jindru, který tam sedí u počítače v mikině s kapucou a nemá, evidentně. Nemá, já jsem taková anomálie vlastně na pracovním trhu, protože já pracuji, můžu to říct? No určitě. Nebo, jo. No podle toho co, ale asi... Ne, to jako pro koho všechno. Dělám, že jo? Tak to můžeš, jasně, jasně. Já pracuji pro Trend Micro a oni dělají jako antivirový řešení a potřebují mít právě lidi, jako jsem já, aby jim scháněli nový vzorky, na který oni dělají ty detekce a díky tomu vlastně to nezastará během jednoho roku, takže už by to bylo nepoužitelné. Protože hackři, že jo, pořád vyvíjí novej a novej způsob, jak se někam dostat, technologie jdou dál, takže jako výzkumníci, jako jsme my, Praze je nás 8, celkem nás ta firma má asi přes 50, tak právě se staráme o to, že chytáme ty nové hrozby a nějakým způsobem to zpracujeme, takže naši kolegové z toho udělají ty detekce. Jenomže my jsme hodně drahí, celý ten proces je nákladný a rozhodně pochybuji, že stát si může dovolit mít v každý důležitý instituci jednoho takového člověka. A bylo by to super. Hmm. Počkejte, že říkáš teďka, vlastně v podstatě, že data na úrovni státu nejsou dostatečně zabezpečený? Nic takového jsem neřekl, ty čísla taky nesouhlasí. Dobře. Jak který? Jestli můžu k tomuhle komentář, tak mojí oblíbenou kratochvíli je víceméně z Darknetu tahat úniky dat ve formě přihlašovacích údajů a v tom hledat zaměstnance státních institucí a pak ty instituce upozorňovat. Já už na to mám i takovou menší automatizaci, protože dělat to ručně, to je hrozná pakárna. Takže občas někam píšu, volám, nebo a divili byste se, jako jaký lidi, u kterých byste řekli, že třeba, nevím, dejme tomu lidi z univerzit nebo z nějakých výkonných složek, by jsou nějakým způsobem proškolený, aby neskákali na phishing a ono ne. Hmm. Nebo možná jsou, ale... Máme dost podobný to, jako koníčky, tak do volnočasu, ty a já. Taky přesně se hrabu v databázích na Darknetu v volných chvílích. Ale jako já se vlastně nedivím, jo? Protože mně osobně přijde, že celkově osvěta kolem nějaký takový tý vyloženě osobní kyberbezpečnosti mi nepřijde nějak úplně zásadní. Jakože pokud se o to aktivně nějak nezajímáš, tak mi přijde, že tě spousta těch věcí jako ani nenapadne. A já jsem četl nějaký článek, nějaký rozhovor s tebou a tam mi to přesně jako trklo, že třeba vůbec jako moje nějaká osobní zpráva hesel, jo? Jakože jak často já je měním, jako téměř nikdy používám prostě variace na jednu věc a skoro všude to samý. Jakože mám nějaký silnější hesla, který používám na účtech, o kterými jako jde nějak především. Na Instagramu třeba. Třeba na Instagramu, no. a tak. A na konci je vykřičník. Na konci... to tady neříkej, ty vole. No. To jsou jenom vykřičníky. Jo, takže dvě čísla na konci a vykřičník. To bývá nejčastější, co lidi dělají. Fakt, jo. První velký, pak nějaký
Třeba mám vytipovaný, že když je chlap, který má staršího syna a mladší dceru, tak skoro vždycky to heslo je nějaká variace na jméno té dcery a poslední dvě čísla jsou rok jejího narození. Mm-hmm. A pak většinou vykřičník nebo takovej ten paragraf. Co to sám táty? No. Za dlouho myslíš, že by se tak odhal radarovo heslo? Podle mě by se neodhal, protože to je jako... To nejde o čas, to je pravděpodobnost. S jakou pravděpodobností a to nedokážu takhle od boku říct, ale nedá se to říct, třeba bych to lámal 10 000 let, třeba bych se trefil na podruhý. Mm. Aha. A já mám takový to svoje jako nejdůležitější heslo, to je takový docela bordel, to nemá žádnou relevanci jako k ničemu. Ale já jsem se teda naučil použít, a to možná mi řekne, že to je úplná pičko, jo, ale naučil jsem se používat. Takovou tu epláckou klíčenku, že mi to generuje takový ten bordel 16 místný nebo kolik to je. Tak, ale tam je pak jako, tak směješ se, dobře. On je hrozně na houby, když o to přijdeš, jinak je to super. Hmm. Ale je vůbec reálný o to přijít? Jakože, ty vole, no, si nemůžu představit, co by se musel, to už, jako kdybych přišel o celý svůj Apple ekosystém, tak to už no to asi máš v cloudu, ne, klíčenku? Nebo ne? No hlavně asi napříč jako 4 zařízení má tak, že to bych musel být jako hodně v hajzlu, abych o tohle přišel. Jestli to je přes víc zařízení, tak jo, ale co vím, tak jako tohle je fajn určitě, jenže třeba když si zalokuješ nějakým blbým způsobem mobil, tak se nedostaneš k ostatním heslům třeba. Mm. Nebo dejme tomu, nevím, když si rozflákáš počítač, že jo, tak. Je otázka, jestli se k tomu dostaneš z jakýhokoliv jiného zařízení bez tvých konkrétně. Je to hostovaný v cloudu, nebo jo. Je to? Jo. Jo, no tak to je dobrý. Takže bych musel fakt... Já to totiž nepoužívám, proto se tak blbě ptám. Jo, jo. Já si všechny hesla pamatuju. Zní to možná arrogantně, ale taky je hrozná sranda přijít třeba po 14 dnech z hor do práce, protože já nevím nic. Jo, kolik tak hesel si pamatuješ? Já si to pamatuju podle kontextu, takže já to neumím říct z hlavy, ale pár desítek to bude. Jo. Aha. To si nejde naučit jen tak z paměti, k tomu si musíš pamatovat třeba nějaký barvy, znaky nebo tóny, jako rozšířit to na nějaký ostatní smyslový věmy, to je třeba taková oblíbená pomůcka, nebo na hudbu, nebo jak se třeba něco řekne v nějakém jazyce. Já jsem si myslel, že jsem strašně originální, když jsem si všechny hesla udělal v takový tý tolkienovský elfí řeči a pak jsem zjistil, že na to koulujou normálně slovníky pro hackery, na lámání hesel, no. Tak asi zas tak originální nejsem. Tak, ale to mi nepřijde zase tak divný, jakože představ... Jakože kluci od počítače mají rádi tolky, no. Tak, no. Asi tak, jakože... Tak by to mohlo být něco ze Star Treku ještě. Nebo ze Star Wars. No, spíš ze Star Treku. Jo, já nevím. Tak Star Wars takový pro děti. Je to vše hodinky holinky. Pouďák říkám. Dobře, tak já se teda, jsem ráda, že se pamatuju přesně to jedno moje heslo, respektive 3 variace, který si nejsem stejně schopná upamatovat a ty máš tam několik desítek. Dobře. Když nikdo nemá tak skvělý mozek jako ty, nebo ty mnemotechnický pomůcky, tak co bys mu doporučil na správce hesel? Je to teda to eplácký? Klíčenka. Nebo nemusí to být eplácký, ale password manažera a hlavně umět rozeznávat nějakým základním způsobem, co je to phishing. Tak. Oni na to jsou krásný výukový materiály. Já to stejně, nemá to cenu popisovat slovně, to musí člověk vidět, takže bych spíš jako nabádal posluchače, ať si to fakt najdou, protože to je důležitý. Čili můžeme jenom teda ještě klarifikovat, cože mají hledat přesně? Phishing, píše se to PH a... Dobře, že jdeme tenhle level, dobře, no, ale tak chápu. Já nerozumím, že jak do jakého levelu se mám až ponořit při vysvětlování. Tak aby to pochopila i Lucie. Jo. Chudák. Ne, hele, to je jednoduchý. Takový to, když vám přijde do mailu drahoušek zákazník, prosíme vás, klikněte tady na to a obnovte si heslo do vašeho bankovnictví, tak to je pravděpodobně phishing. Mm-hmm. A nemusí být a poznáte to jednoduše podle tvaru té domény. Pokud má v názvu tu banku a je to třeba až domény prvního, druhého řádu, jak to mám popsat jednoduše? Tak třeba doména... Třeba http .com/www. a pak musí být jméno té banky. Mm-hmm. Pokud tam je cokoliv jinýho a pak až teprve je jméno té banky, tak je to pravděpodobně nějaká doména, co se snaží tu banku jenom napodobit a dělali to nějaký útočníci. Ono
jako tak upřímně, když budou hodně chtít, tak oni vás na nějaké to sociální inženýrství stejně dostanou. O tom se když tak ještě můžem víc pobavit. Takže určitě musí všichni používat dvoufázový ověření. Jako bez legrace úplně všude, kde to jde. Já si představuju, možná mi vyvedeš z omylu, jo, ale tohle si představuju vždycky tak, že je to zase prostě nějaká efektivita, jo? Že když bych já chtěl prostě na někoho jako zaútočit, tak si budu nejspíš vybírat relativně snadnou oběť a jakmile pokud to není vyloženě nějaký jako super valuable cíl, tak když budu útočit na někoho jako jsem já, tak prostě když asi uvidím, že to nebude na první dobrou fungovat, tak možná půjdu jako vodům dál, ne? Jakože když se bavíš o tom, záleží, jako, když co mě, seš když, za hackera. No, jasně, oni mají různý motivace, některý prostě jdou po všem a chtějí co nejvíc obětí a ty se s tím zdržovat nebudou. Mm-hmm. A dejme tomu, že seš, nevím, slavná celebrita nebo tak něco a seš jako v podstatě trofej, že tě hacknou. Třeba už se vás to týká, jo? To se zeptejte sami sebe, jestli jako si tohle dost hlídáte, jestli by se někdo mohl chlubit tím, že vás dva hackne třeba. Já si myslím, že jo, totiž. Hmm. A v tom případě už si s tím dá víc práce, něco víc si o vás zjistí, třeba o co se zajímáte a tak. A třeba v mém případě by na to šli, dejme tomu, já mám rád jako akvária, akvaristiku a tak, takže podle mě by mi přišla nějaká nabídka na nějaký jako zajímavý akvárium nebo tak něco a je velká šance, že na to kliknu. Mm-hmm. Tak to je v prdeli. Teď mě tady úplně běží. Tak až ti přijdou klobouky nějaký. Tak daleko. No ne, tak jako mě by, ježiš, na mě, jídlo, mě je vlastně škvarky. Tak, mě je tak strašně lehký prostě hacknou. Mě teďka přijde. Hele, slevový kupony nebo takový to, změřte si svou výkonnost a přihlaste se přes Facebook a jste tam. Tak výkonnost mě nezajímá, ale slevový kupony na Zalando třeba, viď? No. Hele, chodí vůbec někdy, nebo stalo se někdy v historii internetu, nebo v historii lidstva, že by ti skutečně banka poslala jako e-mail, ať se někde přihlásíš. Mně se to nikdy nestalo. Jakože... Nebo SMSku, že teď jsem zaznamenala, že chodí spíš SMSky než maily, přesně s tím, jak jsi popisoval, jako přihlašte se. Ale jakože, na co se ptám, jo? Jestli se nedá prostě generálně říct, ale když vám cokoliv přijde od banky ve stylu, tady se přihlaš, tak na to serte, protože nikdy vám to banka stejně nepošle nic takového, jo? No to úplně ne, protože banky říkají, že nikdy nechtějí zadávat hesla, ale občas jako pošlou nějakou komunikaci, že se má člověk někam přihlásit. Mm-hmm. Mně se to stalo u naší korporátní banky, což je vtipný, protože že kyberbezpečnostní firma a od banky nám přišel urgentní mail, ať si všichni změníme hesla a teď my jsme se na to všichni vykašlali, protože jsme si mysleli, že je to cvičení od korporátu, aby jsme neletěli na phishing. No a pak jako část zaměstnanců propadly kreditky. Takže to bylo takový. Občas se to stane. Hele, dobře, tak asi si umím představit, že kamkoliv zadávat nějaký svoje prostě přihlašovací údaje je jako no-go, ale občas jako na nějaký odkazy klikám přece jenom na internetu. Takže jako na to, aby tě někdo jako čapnul, tak stačí kliknout jako na odkaz nějaký? Jak to funguje? Taky. Ono je potřeba to vnímat trošku víc v kontextu a ne se zaměřit třeba jenom na heslo nebo tak, protože ten útok je trochu komplexnější a to zadání hesla je jenom jedna z těch věcí. Další je, že nějaký ty stránky, kam vás nalákají, můžou mít škodlivý kód, který třeba dokáže něco spustit na vašem zařízení, nebo si jenom vytáhne, co to je za zařízení a pak třeba za týden pošlou něco jiného, co už jako napsaný přímo na míru tomu vašemu typu. Mm-hmm. A to je hodně častý, to teď vidím. A tohle mám rád, protože je relativně snadný jako pro mě najít tyhle ty stránky, které si oťukávají ty uživatele. A já pak tím, oni sbírají ty data, že jo, takže já jim posílám nějaký bullshity a tak a pak mi třeba přijde, že já podle toho vlastně poznám, kdo jsou, co chtějí, nebo odkaď operují, že to je dobrý. Ale pro normálně běžný uživatelé tohle to hloupí, protože právě oni si třeba zjistí, já nevím, že máte iPhone, že máte zastaralý Safari, tak příště už přijde nějaký kód, jako, který útočí přímo na tu nějakou konkrétní zranitelnost v té verzi toho browseru nebo operačního systému, toho telefonu, počítače. Hmm. To je docela běžný. A jde to i zautomatizovat, takže to není, že by tam seděl nějaký int zatím a ručně hledal v Excelu, co vám má teda poslat, to už jako dělají roboti. Ty vole, tak já si kupuju 33 desítku a seru na to. No, ale je tohle důvod, proč třeba, protože já jsem se vždycky říkala, proč mi hlásí třeba Instagram, jako opouštíte Instagram, když jdeš jako na nějaký jiný odkaz, tak to je ten důvod, že můžu jít na nějakou stránku. OK, tak počkej, já se to pokusím přeložit pro moji hlavu, jo, teďka, abych nikoho neurazila, tak jenom sebe. Můžu ti do toho skočit. Určitě. A říct to já?
To je hlavně z toho důvodu, když ti po Instagramu přijde, prosím, přihlašte se. Když tě, tak třeba ty turecký hackři, který jsem stopoval před časem, tohle dělají, že po Instagramu rozesílali, že se máš přihlásit na Instagram znova jako pro ověření. Uh-huh. A právě proto Instagram spustil tady tohleto, odcházíte z Instagramu, protože doufá, že lidem dojde, že když jim jako přijde odkaz nějakej ve zprávě a oni uvidí, že odcházejí z Instagramu, takže jim dojde, že to je hack, že to není zpráva od nich. Aha, tak to mi vůbec nedošlo. No nic, ale dobrý pokus. Hele, no, hele, jako ohledně teda zpráv, že odcházíš z Instagramu, jo, ty mě štvou možná jenom o trošku méně, než to, že na každý stránce musím odkliknout souhlas s cookies. Neexistuje nějaký trik, jak jako třeba nějaký jako widget, nebo nějaký, počkej, musím vymyslet nějaký ten... Co? Nějaký hackerský, nebo nějaký IT žargon, nějaký add-on. Cože? Co jsi říkáš? Abych to nemusel, aby to odklikávalo za mě. Já nevím, jak to říct diplomaticky, ale takhle zajímavou otázku jsem ještě neslyšel. Ne, promiň, nevím, neslyšel jsem o tom a nikdy jsem nad tím ani nepřemýšlel, protože je to otrava, já vím, ale ono je to vlastně dobře, že se ptají, protože ty sledovací cookies vlastně to je to, co by nás mělo štvát hlavně. Těch hacků není tolik, ale ten vlastně to narušení našeho soukromí nějakýma marketingovýma firmama, který s tím pak kšeftujou, to je daleko větší problém. A kdyby nebylo tady toho odklikávání těch cookies, tak o tom nikdo neví. No, já budu teda trošku tady za zlýho policajta, jo? Nebo ďáblova advokáta spíš, ale já bych si tak jako tipnul, že, nebo zajímalo by mě, kolik lidí nad tím začalo skutečně takhle přemýšlet a pro kolik lidí je to jenom oprus a stejně vždycky kliknou na to accept all a jakoby tím vlastně se nic nezměnilo, jo. To je asi pravda. No, takže to je takový, jakože myslím, že lidi, kteří nad tím nepřemýšleli už předtím, tak ty tohle nepotřebovali a ty, kteří takový lidi jako já, kteří nad tím nepřemýšleli anyway, tak proto se nic moc nezměnilo. Jak ty to máš cookie syndrome, to accept na všechno, nebo... Jo, ale já mám různý zařízení pro různý účely, takže tam je to jedno. Že mě, kdyby někdo hacknul, tak se mi nikdy nedostane do všeho. Aha. Počkej, hele, tak fajn, ho. Ty funguješ úplně jak my třeba s radarem, jo? Já jsem prostě strašně lehko třeba zmarketovatelná, jo? Protože jako, ano. No, tak ale... A mě by třeba zajímalo, jaká ti chodí kontextová reklama, jestli seš jako úplně čistý papír, anebo jestli se dokážou ti nějak trefit do vkusu. Já to trošku trolím a třeba na Facebook občas zadávám nějaký věci nebo zkouším, jaký klíčový hesla, teda slova způsobují nějakou kontextovou reklamu a chodí mi zajímavé věci. Ale jako, já nevím, tuhle mi přišla od Bookingu nějaká nabídka na hodinový hotel a to už jsem si říkal, že to fakt nepřeháním. To jsem koukal, no. A... Nebo mi chodí takový ty jako až dezinformační věci kolikrát, protože se v tomhle směru taky trochu angažuju, takže občas tam je nějaký klíčový slovo jako antivaxer nebo tak něco a pak mi tam chodí prokliková reklama na nějaký ty weby, co vypadají rádoby jako naše zpravodajské servery, ale nejsou. Mm-hmm. A s tím mám velký problém, snažím se nějak jako Facebooku říkat, že by bylo hezký, kdyby tohle nepodporoval. A z Facebooku se ozývá hlasitý ticho. Mm. Mm-hmm. A to je právě to, že já si říkám, že stejně mě sledujou prostě, tak ať mi aspoň nabízejí věci, které mě zajímají, že jo? Takže... A ne hodinový hotel. Souhlas. A ne hodinový hotel. Nebo? Já jsem si, já jsem si vzpomněl na ten tátův Instagram, ale já jsem mu slíbil, že to nebudu. Tak a ty to už musíš říct. Nemůžu. Třeba to byl táta někoho jiného. Jo, to je pravda. Nevíš, jak... Tak já to řeknu teda, no. Teď promiň. Jak máš na Instagramu, když máš než tu lupičku a tam se ti zobrazí takový ty jako prostě věci, co by tě mohly zajímat. Tak já nevím, tak to je grid, kolik to je třeba 15 jako položek je v tom, na tom jednom screenu. Tak můj táta, když na Instagram klikne na tu lupičku, tak tam má 14 křečků a jeden autobus a přijde mi to úplně skvělý. Co tam máš ty, Jindru? To je hezký. Se klidně podívej, to můžeš tady vytáhnout telefon. Já si myslím, že já tam mám nějaký různý profily modelek a tak na Instagramu. Protože já ten Instagram mám hodně pro komunikaci tady s těma lidma. Já jsem jednu dobu pomáhal totiž, když někomu hackli Instagramový profil, tak mě šlo to vrátit zpátky nebo to sebrat těm hackerům. A nějak se to rozkřiklo a zejména mezi těma modelkama, takže mi psali pak jako desítky lidí v podstatě týdně a chtěli nějakým způsobem pomoct. Hmm.
Počkej, pojďme si tohle teda rozebrat, protože to je ty docela... Ne, tak to je docela známý fenomén, že ti prostě vemou jako Instagramový účet, tak předpokládám asi, že tam neměli to dvojfázový ověření, ty holky. A jak ty to potom... A kašlali na všechny další zásady bezpečnosti. Dobře, tak jaký máme další zásady, kromě toho dvojfázového ověření? No třeba, že když mi píše nějaký trouba, který ho neznám a řekne mi, že mi přijdou nějaký kódy, jestli bych mu je neposlal, tak mu je nepošlu, protože tím pádem vlastně v podstatě překročí to moje dvoufázové ověření, protože to jsou ty kódy, který jako Instagram posílá mě, abych dokázal, že jsem to já, a tím, že je dám někomu jinému, tak on to dokáže místo mě a sebere mu ten účet. Taky třeba není dobrý mít viditelný svůj e-mail, protože oni pak vidí, kam mají poslat ten phishing. A posílají. A zrovna ty modelky, to je takový divný uskupení nějak hackerů, který prostě jdou vysloveně po těch modelkách, protože oni mají hodně sledujících a zároveň si je hodně lidí třeba přidá do přátel, že oni jim jako kradou celý identity a pak s tím dělají nějaký další věci, nebo v případě těch Turků to bylo vtipný, protože nějakým našim českým modelkám třeba od 20 tisíc sledujících víc sebrali účet a najednou prostě začali šířit tureckou propagandu o tom, jak je Erdogan prima, jo. A já přemýšlím, jestli je napadlo, že třeba v našem kulturním kontextu tohle ale fakt jako vůbec padne na úrodnou půdu. Bylo takový divný. Kromě tohohle šíření nějakých informací nebo dezinformací, můžou z toho mít ještě něco jiného? Ty lidi, když ti vezmou účet na Instagramu? Když si píšeš s někým slavným něco, co bys neměla, tak jeden nebo druhý jde vydírat. Pak ty fotky nebo dejme tomu, když o tobě vědí víc, tak se třeba dokážou prohekovat i jinam, což je taky docela běžný. Kde bych měl mít jako nejsilnější zabezpečení? Je to e-mail? Jsem si vždycky jako říkal, mailu, že když se dostanu do mýho mailu, tak už se vlastně dostanou všude. Pak už je to pak asi jedno. Ne, to ne, určitě ten mail a ještě abys měl záložní e-mail a nejlepší je nějakým způsobem, jestli to ta platforma umožňuje mít tam ověřenou identitu. Já jsem si to nedávno dělal třeba u Facebooku, kdyby mi někdo sebral Facebook nebo mě nahlásili, tak já tam jenom pošlu v občanku, že jsem to já a oni mi to vrátí. Což je důležitý, protože to začali dělat právě lidi, když jsem začal nějak víc deklarovat, že se snažím něco dělat proti těm dezinformacím, tak to se na mě začaly sypat trolové ze všech stran. A nahlášovali mě za různý blbiny. A Facebook to bohužel má automatizovaný, takže to v podstatě funguje jako DDoS, že když vás nahlásí dostatečný počet lidí, tak na chvilku stejně jdete. To mi taky vždycky přišlo. Tak jsem rád, že jsi mi tuhle hypotézu potvrdil, že jako modelový příklad, jo? Máš jako třeba na českém internetu prostě pár takových bojovníků za svobodu slova na internetu. Jako v uvozovkách myslíš? No, jasně. nebudu asi jmenovat, to je jedno, není důležitý, jo? A ty se jako vždycky, jako ty napíšou vždycky nějaký post, který jako polarizuje nějakým způsobem. A pak se jako strašně diví, že dostanou prostě 30-denní ban a že to je jako důkaz, že prostě že nemůžeš na internetu nic jako říkat. A já jsem si přesně říkal, ne, to je jenom o tom, že ten člověk má prostě x tisíc nebo desítek tisíc sledujících, z toho prostě 30% těch lidí nasere, tak ho začnou prostě nahlašovat a je tam jako dostatečný počet těch nahlášení, že pak prostě automatizovaně dostane ten člověk ten ban. No. Jo, přesně. Tak. A to jsem úplně čuměl, já jsem nedávno pomáhal nějaký slečně jako z kyberbezpečností, co se hlásila na nějakou soutěž MIS a mně to přišlo úplně zcestný, jako proč po mně chce pomoct, ale fakt jsem zíral, protože to vypadá, že jako konkurenční země, co sponzorovali ty svoje favoritky, tak si fakt jako najímali hackery, aby tuhle tu holku sundali, protože oni část té soutěže se odehrávala i na Instagramu. To je nějaká jako asijská MIS... nevím, Universe, ne, ale něco podobně jako famózního určitě. A oni, ty holky se třeba taky vzájemně nahlašujou, aby ty konkurentce sebrali ten profil, teď ona tam nemůže sbírat ty hlasy, ale ta soutěž pořád běží, že jo, takže je tím jako handicapovaná a z toho mi bylo fakt jako na zvracení docela, protože takovej, asi budu genderově nekorektně, ale prostě takový slepičinec hroznej, ale rozvedený úplně až ad absurdum, co mi říkal, oni si i kradli jídlo dokonce, aby třeba druhý den bylo blbě, aby na molu nechodila tak dobře jako ostatní. Tyvo, to je tough game teda. To no. Když by modelka ani prdel, tyvo. Hele, ještě bych se vrátil k tomu e-mailu, jo. Dá se říct, když budu jako brát takový ty běžný služby, jo, že počítám, že asi ne každý si doma chce stavět svůj vlastní zabezpečený mail server nebo něco takového,
tak když budu brát takový ty prostě běžně dostupné služby, dá se o některých z nich říct, že jsou jako víc bezpečný, o některých, že jsou méně bezpečný, takový ty jako prostě, já nevím, Gmail, Seznam, Post. Přesně tyhle ty dva první používám já a ty fungují fajn. Hlavně ten Gmail je teda dobrý a on jim já nevím, jestli jim záleží na tom dobru nebo jenom na tom, aby měl dobrou reputaci, ale fakt se snažej a mám dobrou zkušenost, že když jako někomu vezmou Gmail, tak se s tím Googlem dá dohodnout a když nějakým způsobem prokážeš, že to bylo tvoje, tak ti to vrátí. To je dobrý. Ten Seznam, ten mi přijde taky fajn a z ostatních tyjo. Centrum se mi líbí, protože je možný si tam zakládat nový e-mailový schránky z Toru. To ne všude jde. Z čeho? Si nezakládáš nový e-mailový schránky z Toru? Vůbec nevím, co na to mám říct. To je něco... Takový typek s kladivem, ne? Přesně, no. Tak ten občas potřebuje poslat maila. Jak se budem bavit o Darknetu, nebo jestli už se o něm bavíme teď, tak... Tor je vlastně jako The Onion Routing, to je takovej protokol, přes který se právě dá připojit na speciálně, dejme tomu, napsaný web nebo na nějakou síť, která není normálním způsobem dostupná, takže je potřeba používat tady ten jako Tor browser, ten prohlížeč, a to je vlastně to, čemu lidi říkají Darknet. A Darknet je to proto, že normální crawlery velkých firm, jako je třeba Google, přemýšlím, jestli znám ještě někoho jiného, Yahoo, je myslím mrtvý už dávno, tak prostě takový ty běžný vyhledávače, co pak indexují ty nové stránky, takže je možný si je dohledat někde ve vyhledávači, tak sem nemůžou. Takže tam jako není vidět, takže jako, a není to přístupný z běžného internetu, tak proto se tomu vlastně říká Darknet. Mm-hmm. No a jak se na něj teda dostaneš? Přes Tor. Nainstaluješ si speciální prohlížeč a tam zadáš adresu, kterou v podstatě musíš znát předem, protože existují tam taky seznamy jako katalogy ručně vyplňovaný, když někdo má stránku na Toru, kterou chce, aby někdo našel, což jsou třeba typicky, to můžou být nějaký ty dizidenti, co třeba utekli z nějaký země a chtějí ale psát o tom, co se tam děje, tak ty tu svoji adresu do toho katalogu daj. Ale když je to, dejme tomu, nějaký ransomwareový gang, který chce, aby je našli jenom ty, kteří vědí, co hledají, tak ty se tam nezaregistrují. Takže na ty jako musíš znát tu adresu ty. Dobře, takže dám modelový příklad. Jo. Když budu chtít někoho zabít, třeba Pouďáka. Třeba, nebo jakýho svého kolegu. No, Pouďáka. Tak dáš mi vlastně návod, jak to mám udělat? Rád, já jsem totiž předtím studoval toxikologii, já mám státnice z biochemie a jsou daleko jednodušší cesty, než si najmout hackera na Darknetu, nájemného vraha v tomhle případě. Asi i levnější teda, ne možná? Jo. Počkej, tak to je už úplně na jiný téma podcastu, dobře. Tak budu chtít, co bych ještě tak mohla chtít, třeba nějaký zbraně nebo drogy, co ještě na Darknetu se dá sehnat? Těžko říct, protože když jsem zkoušel sehnat zbraně a drogy, tak se ukázalo, že to byla pastička od nějakých agentů, takže jsme se pak smáli a přemýšleli, jestli tam vůbec někdo chodí fakt nakupovat, nebo jestli to jsou vzájem nějaké agentury, který se trolejí a doufají, že chytí někoho, kdo tam něco nakupuje. Tak ty dva manželé, co se teďka rozvádějí, protože se navzájem podváděli online, ale jeden s druhým. Jo. Takový stejný. Hrozný. No jako jasně, určitě tam jsou místa, kde se dají koupit zbraně, drogy, já nevím, co všechno, ale asi to není úplně takový, jako v těch filmech. A já se totiž nedokážu představit, protože já se samozřejmě představuji, že to vypadá... Ty bys chtěla totiž najmout ty hackery na tu soutěž krásy, že bys potřebovala ty ostatní holky jako to. A to já nepotřebuji. To by šlo samo i bez hackerů, no. Přece. Víš co, já samozřejmě naivně se to představuji asi jako homepage Seznamu, dejme tomu, akorát ve tmavých barvách, v dark modu, rozumíš? Přesně, napsáno Darknet. Jo, přesně tak. Darknet.cz. A tady je prostě třeba, víš, jak to máš vždycky ty zprávy napsaný, tak je tady třeba nejlevnější prostě zbraně pro dnešek tady. Jo, tady kupte si 10 kilo koksu, dostanete kilo zdarma. Něco takového. A takhle to tam asi nevypadá. Je, ale jo, jsou tam pak takový tržiště, kde je nabídka přesně tak, jak ji popisuješ. Třeba jako jsou tam různý substance, nebo tam jsou jako i zbraně a tak, ale já jsem si třeba chtěl zkusit jednou koupit Glocka tam. Koho? Pardon. Glocka. Taká bouchačka. Luce, ty nevíš, co je Glock? No, tak. Jsem myslela, že to něco s Pánem prstenů. To je glum. Jo, aha. Takže Glock je bouchačka. Ano. Pistolka. No, a glum je taková žába.
neglume ten, jak říká Milášek, ne? No, to je taková žába. Dobře, jak myslíš. Takže glocka. No, a to probíhalo tak, že já jsem samozřejmě řekl dopředu známým, že to dělám, aby bylo vidět, že je to výzkum, a ne, že se chystám někoho zabít, aby mě za to pak nezavřeli ještě navíc. Takže já jsem jako poslal normálně ten svůj kousek bitcoinů za to do něčeho, čemu se říká escrow, to je takový prostředník, který si vezme ty peníze a vezme si tu věc. A pak to pošle tomu prodávajícímu pošle peníze a mě odsouhlasí, že jsem poslal peníze a že mi teda je možný poslat tu věc. To je právě, aby zabránili nějakým podvodům. Uh-huh. A od tohohle člověka mi po 2 měsících přišly ty prachy zpátky s tím, že se ukázalo, že ten prodávající byl jako neseriózní. A doteď nevím, jestli to byl fízel, jestli ho zavřeli, nebo co se stalo. Aha. Hele, já se ještě zastavím u toho přesně... To je skoro jednodušší udělat si zbroják a prostě si to koupit, ne? Tak ale když nechceš, aby věděli, že máš zbraň, tak to asi nefunguje, ne? No, nebo když seš třeba v nějaký zemi, kde nechceš, aby vůbec věděli, že tam seš. Hmm. Hmm. S těma nákupama, když to testuješ jako výzkumník teda, jak ty se můžeš zabezpečit, aby, protože když jsi třeba říkal, že jsi narazil na nějakého agenta a společně jste se tomu zasmáli, tak jak on věděl, že neděláš jenom, ale já jsem to dělal jen tak z prdele, prostě nechtěl jsem se tady nakoupit žádný drogy, zbraně, potřebuješ to mít nějak jako dopředu ověřený, nebo jak se ti to potom dokazuje, že to fakt děláš jako s čistým svědomím? Popravdě to se stalo tak, že jsme to asi oba dělali, pak dlouho nic a pak na nějaký bezpečnostní konferenci se mluvilo o tady té darknetové burze a ukázalo se, že já jsem byl promiň, jeden z těch, co se snažili a on, že taky a že jsme se tam jako potkali takhle. To úplně náhodou. Hele, a znáte se vůbec takhle v té komunitě? Nebo znáš třeba nějaký hackery? Jakože o sobě prostě víte, ale jo? Jo, většinou jo. Samozřejmě já znám lidi z mýho okruhu, což je jako ta legální část a pak třeba dejme tomu nějaký entity, u kterých nevím, jestli je to chlap, ženská, nebo jak vypadá, ale znám tu přezdívku a vím, kde třeba bych ho hledal. Myšleno na nějakých fórech nebo na nějakém Discordu. Promiňte. Napise. Už se mi z toho zapálil krk. To je jak ten, co jsem si vzpomněl na tu... Dělal jsi Matrix, Lucie? Jedničku. Jedničku, dobrý, tak tam to přesně bylo, že jo? Ta Trinity, co se nabourala do ARS, jsem si vždycky myslel, že jsi chlap. Já to si vůbec teda nepamatuju, ale počkej, to mě přivádí k tomu, existuje něco, jako že nějaká hackerská síň slávy, nebo jako že máš nějaký slavný hackery, jako já nevím, prostě nějakýho Jamesa Bonda ve světě hackerů. Jo, třeba Kevin Mitnick je slavný, ten dělal takovýto sociální inženýrství, o tom byl natočený i film. A co je? Ten vždycky někam zavolal a představil se, že je někdo a dostal z těch lidí jenom po telefonu třeba neuvěřitelné informace. Nebo dělal jako první takový to, že třeba předstíral, že si zabouchnul někde klíče nebo že nemá kartičku a dostal se jako až kdo ví kam do těch kanceláří. A když už se dostaneš fyzicky k tomu počítači, a to se hezky dostáváme tady k těm věcem, tak to už jde právě zase kouzlit nějakým způsobem dál. No dobře, já se tak prostě musím napij. V pohodě, dodržuji pitný režim. Ale tak dobře, tak když jim tady ty hračky, tak se zase právě spojím přesně na ty filmy. Jak se rychle někdo vloupe do nějakého kanclu, pak tam strčí tu flešku a pak vždycky nějaká blondýna. Pak se tam blouduje ten ten. Ještě ho zdrojíš prostě 2 minuty, jo, přesně, teď čekáš, až se to dolouduje a stáhneš si to, vezmeš si to a vyřízeno. Je to takhle i v praxi teda skutečně? Jo. Jo? Takhle ta fleška vypadá. To vypadá jak normální fleška. Můžeš na to podívat. Jasně. Cizí otisky se vždycky hodí. Dobře jsem si sedla na tu lopatičku. Hele, to ale je normální fleška, ne? Není? Není, to je, vypadá to jako fleška, ale vevnitř je malej počítač, který má předprogramovaný, co má zadat, a ten počítač si myslí, že je to klávesnice. Aha. Takže když třeba nějakým trikem vylákám někoho od počítače, kde je přihlášený, a dám to do toho USB slotu, tak ono si to otevře příkazovou řádku, teď to řekne, vypiš mi všechny uživatele, všechny hesla, stáhni mi sem všechny dokumenty, nebo spust tady ten kód, nebo připoj se tam a něco spust, prostě cokoliv. A to všechno jde tady přes tuhle tu flešku. A to je legální tohleto mít? Jo, u nás jo. Jak to? Počkej. Já nemám nic, kam by se tohle dalo strčit. A jo, to je pravda. Musí tam být něco, já tam nemám nic. Je legální mít tohle zařízení u nás, aspoň doufám, že to tak pořád je, ale když bych tam už jako napsal nějaký program a vlastně já myslím, že
Ono jde o ten záměr, že já ten program můžu napsat a tvrdit, že je to výzkum a aha, je to v pohodě, ale když se prokáže, že jsem ho napsal s cílem už někoho hacknout, tak už jsem zločinec. A tam to druhý USBčko dolete, co? Tohle? No. Tohle, v tom je paměťová karta, na kterou se dává ten kód, a tohle je normální USBčko, kam se strká ta paměťovka, když jo, chci měnit ten kód. Já to mám jenom takhle svázaný spolu. Rozumím. No dobře, tak co to máme dál? Tak další. Tady to. Je to v pytli. Tak ukaž, já rozbalím ten pytel. Ne, nerozbaluj ho, prosím, protože na tom právě ty otisky nechci. Aha, tak počkej, tak co to je? Tomuhle se říká keylogger a to je, když, teď už to skoro nikde není, ale když někde jsou takový ty klávesnice, co se připojejí přes USBčko kabelem, tak když to připojím přes tady to, tak mi to zaznamenává všechny klávesy. Takže ani nemusím jako dělat nějaký phishing nebo tak něco a ono mi to odposlechne ty hesla samo. Hmm. Jediný... A to je taky legální? Ne, tohle určitě ne. A nebo jako, já si myslím, že nejsem nějaký vyvrhel za to, že to mám, ale bylo by hezký, kdybych to nepoužíval. No. Aha. Tak je to zabalený zatím? A je to právě zabalený i z toho důvodu, že jako já to mám v podstatě jenom na takový ukázkový účely. Popravdě, kdybych ho chtěl používat já, tak já si pořídím asi ten z Wi-Fi, protože pro tenhle si tam člověk musí dojít a myslím, že to je to, kdy ho nejčastěji chytnou. Hmm. Pak jsou keylogry, co mají Wi-Fi nebo mají v sobě i modem a pošlou mi ty data někam na dálku a to je daleko lepší. Hmm. Super. Dobře, počkej, a jenom se tam blbě, jo? Tak dobrý, já třeba asi už nevlastním žádnou klávesnici, která má drát. Tak dá se teď řeknu úplně jako laicky, jo. Když teda můžu dát něco mezi klávesnici a počítač drátově, můžu dát něco mezi počítač a klávesnici i bluetoothově? Jo, na to mám tady. A OK. tohle je v podstatě jenom adaptér na, co to bylo, na rádio, SDR, Software Defined Radio. A tím já můžu právě odposlouchávat Bluetooth nebo třeba i jakoby v podstatě vykopnout z toho spárování tebe a předstírat, že já jsem to zařízení a že ten provoz toho Bluetooth půjde pak přeze mě. A zase já to pošlu tam tomu zařízení, kam jsi to původně chtěl poslat ty, takže ani ty, ani to zařízení si toho nevšimnete. Tomu se říká man in the middle a tak útok. Tak. To je skvělý, tak já si pořídím asi psací stroj, jak to vidím. To Bluetooth si myslím, že se hodně zvedlo zabezpečení za poslední dobu a už to není určitě zas tak snadný. Mm. Samozřejmě záleží, co máš za zařízení. Jo? Nějaký třeba levnější čínský telefony mají pořád ty starý čipy z Bluetooth a tam to je jednodušší. Mm. Jednu dobu se přes Bluetooth dal šířit i nějaký takovej ten, co to bylo, nějaký ten červ, že vlastně stačilo jenom chodit, dejme tomu, v metru tady s touhle anténou vysílat to a ono by si to našlo pár zařízení, který s tím takhle napadnu. Hele, my jsme se bavili o tom, že teda nejdůležitější je zabezpečit svůj e-mail, že to je taková asi jako brána všude. A mobil. A to právě si zjistit, mobil. Tak asi bych nejdřív se podíval na hardware, jestli se dá říct, jaký značky preferovat z hlediska bezpečnosti a jakým se spíš vyhnout. Ty bys chtěl slyšet, že Apple je nejbezpečnější. Ne, mě a vůbec, jakože já... Hele, pro mě... Taky? Za prvý je pro mě důležitější jakoby mít iPhone, než mít bezpečný telefon. Přesně. Není důležitý, co to dělá, ale jak to vypadá. Já si dělám prdel, ale jakože... Ne, to je tak hezky upřímný a má to tak většina lidí a jako v pohodě. On ten Apple je dobrý a bezpečný, má to ale určitý způsob fungování daný tím, že je to jedna firma, která si konstantně rozvíjí svůj hardware, na to má svůj software, takže třeba tam ten management zranitelností funguje úplně jinak než na Androidu, kde je to otevřený systém, který si rozvíjí tisíce nebo i víc firm jako paralelně a dává si do toho ještě navíc vlastní software. Takže ten útok potom vypadá na každý z těch zařízení trochu jinak. A kdybych měl říct, čemu já věřím, já jako Apple mám taky rád, taky jeden z mých mobilů je iPhone, ale hlavně používám Android, takovej ten čistý Android, který dostává bezpečnostní aktualizace přímo od Google. Mm-hmm. Už jsem zapomněl, jak ono se tomu říká, jestli nějak Android One nebo Clean Android, ale
To je docela dobrá věc a myslím si, že tohle a Apple iPhone jsou jako dvě nejbezpečnější verze toho, co mít na mobilu. Mm-hmm. Samozřejmě takovej mobil asi nekoupí za 2000. A to ale je bohužel tak. Mm. Ty levnější verze ty mají často právě na ten svůj, teď mluvím o Androidech, třeba klasicky nějaký ty Xiaomi a tak. Oni jsou to třeba i hardwareově jako dobrý zařízení, ale jsou levnější. A část z toho důvodu, proč jsou levnější, je ten software, že oni mají jako spoustu různých udělátek, který v podstatě posílají telemetrii někam do Číny. A jsme pro ně obrovská farma na těžbu dat. Mm-hmm. A tím my vlastně těma datama platíme za to, že máme za 5000 telefon s dobrým foťákem. A to mm-hmm. mi přijde škoda. Mm. To si radši, protože můžu, tak si třeba připlatím trochu víc na ten iPhone, nebo já mám OnePlus, k tomu taky pak řeknu, a abych měl jako nějakou úroveň zabezpečení, mm-hmm. protože důležitý je aktualizace toho systému, aby byl pravidelně aktualizovaný a aby ten jeho vydavatel kontroloval ty bezpečnostní hrozby a vytvářel na to ty peče, nebo no prostě aktualizace, aby chodili, protože spousta těch systémů třeba po roce, po dvou i ztratí podporu, protože prostě nikdo nebude podporovat tak variabilní trhy, jako jsou všechny ty levnější verze androidních telefonů. Mm-hmm. Druhá věc je, když už by se s tím mobilem někam dostal, tak jako na nějakou škodlivou stránku, tak je dobrý mít ten antivir nějaký. Ideálně placený. To samozřejmě já i Lucie Bobo máme. Jo, tak to jste určitě šikovný. Protože... Ale kdyby náhodou nás poslouchal někdo, kdo to nemá. Přesně tak. Já jsem se totiž myslela, že u Apple to není jako nutný. Tak mají asi dobrý marketing. Nebo já fakt jsem si myslela, že... To se platilo dřív a už to neplatí, ne? Ona, hackři jsou jakoby takový ty hodný, dejme tomu, jsou otevřená komunita a platí tam trend sdílet si spolu informace, aby jsme právě byli rychlejší třeba než ty kyberzločinci. Mhm. A jedna z těch sdílených informací je i databáze něčeho, čemu se říká exploit. To jsou takový kousky kódu, který dokážou využít nějakou zranitelnost v nějakém systému a přes ten exploit se dá pak vlastně ten mobil hacknout. Nebo nejenom mobil, cokoliv. A tady v té otevřené databázi, kterou si každý může projít, je 537 nebo 73, teď nevím, hacků na Apple, na iPhone a jenom 220... něco na Android. Tím chci říct, že ten Apple v podstatě má z tohohle pohledu daleko víc zranitelností, mm-hmm. než průměrně Androidí telefon. A je to daný tím, že oni mají ten svůj uzavřený ekosystém, takže si třeba můžou dovolit tam neopravovat nebo neaktualizovat tolik. Hezky to bylo vidět na té aféře kolem toho Pegasu. Pegasus to byl ten známý spyware od firmy NSO Group, která tím proslavila Izrael v neúplně skvělý světle, protože vlastně umožnila nedemokratickým vládám, nebo mám pocit, že komukoliv, kdo byl dost bohatý, tak mu to prodali a on tě mohl špehovat svoje nepřátele. Hmm. A nebezpečí tady toho, to je jako malware, a nebezpečí tady toho kódu bylo v tom, že ono to využívalo několik zranitelností, aby to dokázalo napadnout co nejširší spektrum zařízení. A na určitou verzi iPhoneu to dokonce dělalo něco, čemu se říká zero-click exploit. To znamená, že jenom tím, že máte interakci, ani jako ne vy, ale to vaše zařízení nějakým způsobem má interakci s tím serverem, který chce to napadnout, tak to spustí ten kód. A tohle dokázali to na Androidu, ale dokázali to na Apple právě proto, že používal 20 let nějakou starou knihovnu na zpracování obrázků a tam měla tu zranitelnost. Mm-hmm. Takže vlastně všichni, co myslel, že iPhone je daleko bezpečnější, tak tohle byla taková první velká demonstrace toho, že ani náhodou, protože dokonce se pamatuju, že první verze toho Pegasu na Androidu ani nevydrželi restart, že se musel vlastně ten člověk znova infikovat. Hmm. Čímž vám chci říct, restartujte si svoje telefony. Já si nemyslím, že by na vás nebo na kohokoliv z našich posluchačů útočil někdo softwarem, jako je Pegasus. Ale jako nikdy nevíte. Hmm. A je možný, že třeba nějaká levnější verze toho už koluje někde a že to někdo používá, to se nedá říct. Hmm. A řešení je teda nainstalovat tam nějaký ten antivir? Jo. A to nemá stáhnout v App Store? Nemusí to být zrovna náš antivir, ale doporučuji fakt, ať je to placený a ať je to nějaká větší firma.
Mm-hmm. To říkám z toho důvodu, že sám vím za nás, že my tím, že máme poměrně velkou klientskou bázi, tak máme zároveň hodně dat o hrozbách, kterým ty klienti čelí a dokážeme na to líp reagovat, než třeba nějaká menší firma, jasně, která nemá tolik dat. Ok, já mám ještě návazný dotaz, teďka z praxe. Já jsem teď byla s kamarádkou v Paříži a ukradl jí tam telefon z kapsy. A vlastně v tu chvíli nám došlo, že my absolutně ani jedno jsme netušili, jako jestli... Jako, nebo jestli jsou lidi schopní, kteří to ukradli, se do něj jako dostat nebo ne, pokud, protože si řekneš, tak snad se do toho nedostanou, nemají můj obličej, ne, nemají ani prostě ten kód k tomu telefonu, ale skoro to tak vypadá, jak tě tady máme, že je možný se dostat do všeho, takže co máš dělat, když ti ukradnu telefon, můžeš být úplně v klidu nebo udělat nějaký kroky? Kdyby ukradli telefon mě, tak můžu. Další hackerský fintičky nám Jindra Karásek prozrazuje na Piky, picky.cz. Tam se třeba dozvíte, jak si zabezpečit mobil a proč je to důležitý. A nebo jestli máte děti, jak se zabezpečit. Tam se dozvíte, jestli máte děti. Jestli jste rodičové a máte děti, který třeba už používají nějaký přístroje, tak vám Jindra poradí, jak to s nima navlíc, aby tam byly co nejbezpečnější. A velkým tématem taky bude cenzura a svoboda slova na internetu. Ano, tohle všechno na Piky za 123 korun měsíčně. picky.cz. Děkujeme všem podporovatelům, který tam už jste. Díky moc.